Čau, gec lidi. Já si říkám Darkrai a zdravím vás u dalšího videa a můžete vidět, co nás dneska čeká. Vidíte, že spawnuju koně pokaždé, když kliknu tadyhle s tou kostí, co mám v ruce. Dneska nás budou totiž čekat peti a mounti. Peti a mounti jsou velice populární věc na Minecraft serverech. Každý chce mít nějakého psa nebo takovéhohle koně, na kterém se může projet po světě, který bude mít třeba i vyšší rychlost než klasický kůň. Každý je rád, když si může takového svého peta přivolat. A nejenom koně, můžete si také vytvořit vlastního mounta, na kterém můžete jezdit. Může to být prakticky jakýkoliv mob, jenom ti jiní mobové se hůř ovládají než kůň, takže doporučuji používat k tomuhle koně. Ale dneska si právě ukážeme, jak to udělat. Samozřejmě i to, že když dáte shift, tak ten mount zmizí. A ještě než začneme, tak bych chtěl říct, že mám spolupráci s hostingem Wagon Break, který je velice levný a má docela dost dobré nabídky, má dobrou kvalitu. Takže pokud chcete mít levný hosting, který je zároveň kvalitní, můžete se podívat do popisku, kde je odkaz. A přes ten odkaz můžete získat víc kreditů při nákupu a budete mít vlastně výhodu, když si tam budete kupovat server. Teď už se pojďme vrhnout na samotný kód, pojďme se podívat, jak to bude celé vypadat. Budete potřebovat plugin Script a samozřejmě k pluginu Script doporučuji obvykle i SKQuery, což je addon neboli rozšíření. A tentokrát budete potřebovat i SKB, což je addon, který rozšiřuje NBT tagy. NBT tagy jsou vlastnosti mobů a entit tadyhle ve světě. Pokud bych se podíval kolem, už jsem to minule zmiňoval, NBT je například, jak daleko došáhne listí od dřeva, aniž by opadávalo. NBT může být zdraví mého koně. NBT může být jeho rychlost, NBT může být, jestli je nezranitelný. To všechno je NBT. A právě k tomu se SKB hodí. Už jsem přešel do textového editoru u mého hostingu. Začneme tím, že si vytvoříme nějaký item, se kterým chceme kliknout, nebo to může být klidně příkaz. Může to být příkaz command lomeno pet. To už je jenom na vás, jak sami chcete, aby to bylo. Takže my dneska použijeme právě to on click with stick. A budeme chtít, aby ta naše tyčka měla speciální jméno. Takže si dáme hned na začátek podmínku, která bude bez ifu. To znamená pouze name of tool of player is uvozovky a dejme tomu nějaké speciální jméno, aby si hráči nemohli sami ten item pojmenovat v kovadlině, ale aby to musel být vážně speciální item, který vy jim nějak dáte. Takže tam hodíme end, ten uděláte pomocí alt a c, pojmenujeme to modře, to znamená bčko, a zase hodíme end a l, což je tučně. Bude se to jmenovat přivolat peta. Jelikož jsme na začátku téhleté podmínky nepoužili if, tak nemusíme nakonec dávat dvojtečku a můžeme psát hned za to. Znamená to, že veškerý kód, který bude tadyhle za tou podmínkou, se neprovede, pokud tahle ta podmínka nebude splněná, to znamená, pokud se ta tyčka nebude jmenovat přivolat peta. Pokud by tam if byl, tak bychom museli potom další řádek odsadit, na to si pamatujte. Pro začátek bych přivolal něco jednoduchého, třeba psa, ale dá se takhle přivolat teoreticky jakákoliv entita, kterou můžete hráči ochočit. Mám pocit, že by to mělo fungovat i pro zombíky, kostlivce a podobně, ale nejsem si tím úplně jistý, můžeme to potom otestovat. Napíšeme summon wolf at location of player a napíšeme tame last spawned wolf to player. Pokud ještě chcete, můžete těmhle těm zvířatům nebo těm petům upravit jejich jméno, takže můžeme nastavit set name of last spawned wolf to a teďka nějaké jméno třeba pes hráče a teďka dáme procento player procento, což znamená, bude tam napsané po každé jméno hráče, který ho přivolal, například pes hráče Darkrai, pes hráče Pepa 25 a podobně. No a pokud chcete, můžete těmhletěm mobům upravovat i zdraví, to už jsem ukazoval v mém starším tutoriálu, jak udělat vlastní bossy, takže můžete nastavit třeba set max health of last spawned wolf to, co já vím, třeba 50, to znamená, že ten vlk bude mít mnohem víc zdraví, hned potom ale musíte nastavit aktuální zdraví toho zvířete nebo toho peta, protože jemu se takhle nastaví pouze maximální zdraví, ale ne jeho aktuální. Takže napíšeme set health of last spawned wolf to 50, což znamená, že bude mít asi 100 životů, ale to vůbec nevadí, je to jenom test. No a teď nám nezbývá nic, než jenom reloadnout ten skript. Můj se jmenuje uTutorial, takže napíšu sk reload uTutorial a dejte si pozor, abyste tam neměli chybičky v textu jako já. Zapomněl jsem tadyhle vlevo dolů napsat n ve slově spawned,
Už jsem to opravil, takže když to reloadnu, mělo by to být v pohodě. Teďka si vezmu nějakou tu tyčku do ruky. Napíšu item name, což je funkce, kterou byste měli mít, pokud máte plugin Essentials. A napíšeme teda přivolat peta. A ve chvíli, kdy kliknu s touhletou tyčkou, tak by se měl pode mnou spawnout pes, který se jmenuje pes hráče Darkrai.cz. Tenhle ten pes má strašně moc životů, jak jsem říkal. Má jich 50 srdíček. Vidíte, že se mu trošku buguje ocas, když mu ty životy ubírám. Ale vidíte, že to celé funguje. Mám přivolaného peta, který je ochočený, je můj a můžu s ním třeba i útočit na různé moby. Což si ostatně můžeme ukázat, mám tady psa, hitnu prase a pes útočí na prase. Samozřejmě, jak jste upravili zdraví tohohle moba, můžete taky upravit jeho damage, který dává, můžete upravit taky tu rychlost a to si právě ukážeme u těch mountů. Pokud vás zajímá víc tagů, jako je damage, to zdraví, nebo případně kromě jména i display name, to znamená neustále viditelné jméno, tak doporučuji kouknout se na tohleto video, které teďka uvidíte vpravo nahoře, pokud ho tam nezapomenu přidat. Uvidíte tam taky, jak můžete vytvořit vlastní bossy, jak je můžete summonovat a podobně. Vrátíme se teda do editoru a podíváme se na to, jak můžete vytvořit vlastního mounta. Jako mounta budeme chtít samozřejmě koně. To znamená, že si hodíme úplně novou funkci. Já tohle to celé nechám, kód bude samozřejmě znova v popisku, bude tam odkaz na Buy Me Coffee a moji supportři, kteří donatnuli 1 euro a víc, budou mít přístup k tomuhle kódu úplně zdarma. Napíšeme novou funkci. Já myslím, že můžeme použít item leash, nebo v Minecraftu se to jmenuje lead, anebo můžeme použít name tag. Takže zkusíme to on click with lead. Doporučuji vám při použití tadyhle toho itemu, což je ten provázek, se kterým vedete zvířata, nejprve napsat cancel event. Je to důležité z toho důvodu, že kdybyste klikli na nějaký item nebo na nějakého moba, tak při přivolání toho vašeho peta byste zároveň položili ten provázek samotný. Předtím ale budeme znova chtít napsat podmínku pro to jméno itemu, protože nechceme, aby se to zrušilo pokaždé, když hráč klikne s obyčejným provázkem. Chceme, aby se ten event na to položení zrušil pouze pokud má provázek určitého jména. Takže napíšeme name of tool of player is přivolat mounta. V téhle chvíli můžeme přivolat toho koně, takže můžeme napsat summon horse at location of player. A podobně jako u toho psa můžeme upravovat zbytek věcí. Můžeme upravit jeho zdraví, můžeme upravit jeho speed, můžeme ho udělat nesmrtelným, což je strašně praktická věc. Ale prvně hráče na toho koně posadíme. Takže napíšeme equip last spawned horse with saddle. Teď napíšeme tame last spawned horse to player. Znova toho koně ochočíme tomu hráči. Teď toho hráče posadíme na koně. Make player ride last spawned horse. Super na tomhletom je, že můžete hráče posadit prakticky na jakéhokoliv moba nebo na jiného hráče. Problém je v tom, že občas se stane, že to zabugne server a server spadne, takže když jsem si s tím pohrával, párkrát jsem ho zhodil, ale mám na serveru teďka funkční prvek toho, že hráči si mohou sedět na hlavách. Ale my teďka toho moba uděláme nesmrtelným, což je strašně super, aby se nestalo, že ho třeba zabijete pádem, nebo že vám ho někdo zabije pod nohama. Takže napíšeme make last spawned horse invulnerable. Invulnerable znamená nesmrtelný, nedotknutelný. Teď můžeme tomu mobovi taky upravit jeho základní rychlost. To se udělá přes to NBT, což je problémové. K tomuhle musíte znát NBT tagy a jelikož já je neznám všechny z paměti, tak jsem si ten tag musel vyhledat a musel jsem si ho skopírovat. Takže pokud máte nainstalovaný SKB, můžeme použít tuhletu funkci. Add, vložíme tam tadyhle ten kód, je to složená závorka, attributes, dvojtečka, hranatá závorka, složená závorka, name, dvojtečka, to znamená jméno toho atributu, generic, tečka movement speed, a za to napíšeme čárka, base a teďka nějakou hodnotu, kterou chceme. Nepodařilo se mi vyhledat, jaká je základní hodnota rychlosti moba. Nevím, jestli je to kolem 0,3, zhruba tak nějak mi to připadalo. 0,5 je vyšší než ta základní. Pokud byste vynechali tenhle ten řádek, tak bude mít kůň
základní rychlost pohybu, ale my to můžeme zvednout třeba na těch 0,5. Dávejte si pozor, abyste to nezvedli na moc vysoké číslo, protože pak by hráč létal doslova po mapě a mohlo by ho to vykopnout za speedhack. A přidáme za to 2 NBT of last spawned entity. No a my sice nemusíme přidávat tomu mobovi specifické jméno, ale my ho nakonec přece jenom přidáme kvůli tomu, že můžete mít takhle nekonečně mnoho koní, kteří se budou prohánět po celém serveru a budou nesmrtelní. My totiž ty moby potřebujeme taky smazat ve chvíli, kdy se hráč odpojí nebo z nich sesedne. Takže napíšeme set name of last spawned horse to uvozovky, hodíme to modře, aby to nikdo nemohl skopírovat, kůň, hráče, procento, player procento. No a v téhle chvíli přidáme event on dismount, to znamená při sesednutí z nějakého moba, na kterém hráč jede, budeme chtít zkontrolovat všechny entity, které jsou kolem hráče, a pokud jejich jméno odpovídá právě tadyhle tomu jménu kůň, hráče, procento, player procento, tak budeme chtít, aby se ta entita smazala. Takže napíšeme loop all entities in radius one of player. Teď napíšeme podmínku name of loop pomlčka entity is a vložíme tam to jméno toho moba a napíšeme za to delete loop pomlčka entity. Celé by to teďka mělo být hotové. Pojďme se podívat do Minecraftu, jestli to funguje a jak to funguje. Já v rychlosti reloadnu ten skript, reloadnulo se to bez jakýchkoliv problémů, takže si teďka vezmu ten náš lead, přejmenuju ho, napíšu item name, přivolat mounta a teďka když s ním kliknu, tak mě to posadí na koně, který je rychlý jako blesk a ve chvíli, kdy hodím shift, tak ta svině nezmizela a ještě k tomu není nesmrtelný. Musel jsem provést několik testů, nevím proč, ale z nějakého důvodu, když jsem přivolal toho koně, tak se nechtěl potom smazat a ještě k tomu nebyl nesmrtelný. Nevím, čím to bylo, ale z nějakého důvodu ten kód nechtěl fungovat. Jediné, co jsem změnil, bylo jméno toho mounta. Teďka se bude jmenovat Koňo hráče Darkrai.cz, ne Kůně hráče Darkrai.cz. A z nějakého důvodu to teďka funguje úplně krásně. Fakt nevím, co se stalo, kdyby vám to takhle blblo, tak mi napište nebo to zkuste nějak poměnit. A případně bychom to vyřešili, kdyby vám nic nešlo. Ale teďka to už funguje krásně, můžu jezdit na tom koni, je nesmrtelný, když hodím shift a sesednu, tak kůň zmizí, můžete k tomu přidat i nějaké zvukové efekty. Jediná nevýhoda, kterou tohleto celé má, je to, že když hráč bude spamovat tenhle ten item, tak začne levitovat, protože se koňové budou neustále přivolávat a pokaždé, když z koně sesednete, tak když hodím F5, tak vidíte, že mě to tak trošku teleportuje do vzduchu. Ale tomu se dá krásně předejít, jako třeba tím, že přidáte nějaký cooldown, nebo že hráči nepovolíte přivolávat nebo klikat s tímhletím itemem ve chvíli, kdy má přivolaného toho mounta, že bude muset nejdřív sesednout a až potom bude s tím moct kliknout. Což, jak vidíte, už na to levitování není zas tak jednoduché, zas tak lehce mi to nejde. Takže ošefit se to určitě dá, nemusíte se bát, případně kdybyste nevěděli jak, můžu vám s tím poradit. No a já se prozatím budu loučit. Tohle to je všechno. Doufám, že se vám video líbilo, že vám přišlo užitečné a uvidíme se zase někdy příště. Takže zatím, ahoj! Hands up, then we gonna drop.